Silnice 1/34 Lišov-Vranín. Silnice 1/34 prochází Jihočeským krajem, Vysočinou a Pardubickým krajem a patří tak mezi významné celostátní tahy. Po její části je vedena i mezinárodní silnice E49. Přeložka této komunikace, kterou vám chceme přiblížit v naší vizualizaci, se nachází mezi krajským městem České Budějovice a městem Třeboň. Konkrétně v katastrálním území obcí Jivno, Lišov, Štěpánovice a Břilice. Celá stavba se nachází mimo zastavěná území okolních obcí a je vedena převážně po zemědělských pozemcích. Realizace přeložky silnice 1/34 je nutná z několika důvodů. Současná silnice v řešeném úseku nevyhovuje technicky ani kapacitně. Neodpovídá současným normám a již nezvládá pojmout stále se zvyšující hustotu tranzitní dopravy. Nejhlavnějším důvodem pro výstavbu této přeložky je bezpečnost provozu. Stávající komunikace vede středem již zmíněného města Lišov a obce Štěpánovice. Intenzita dopravy, nedodržování povolené rychlosti a nerespektování přechodů pro chodce způsobilo, že za posledních 10 let zde pod koly projíždějících aut vyhaslo 5 lidských životů. Stavba 1/34 Lišov-Vranín začíná napojením na stávající 4pruhovou silnici z Českých Budějovic. Protože přeložka je navržena v jiné kategorii než stávající silnice, dojde v samém začátku úseku ke snížení počtu jízdních pruhů ze 4 na 2. V těchto místech se nachází první mimoúrovňová křižovatka na Klaudě. Je navržena jako kosodélná se 2 okružními křižovatkami a na 34 napojí silnici 2/634 Rudolfov Lišov. Za křižovatkou trasa prochází lesním komplexem Klíny. Zde je navržen rámový přesypaný most na lesní cestě. 34 se noří do hlubokého zářezu, míjí chatovou osadu a v dostatečné vzdálenosti obchází město Lišov. Trasa podchází přeložku místní komunikace vedoucí z Lišova k rybníku Koníř. Následně překonává silnici 3. třídy propojující Lišov a Zvíkov. V těchto místech je také navržena protihluková stěna délky 150 metrů a výšky 2,5 metru. Přímý úsek přechází do pravého oblouku, ve kterém se nachází další mimoúrovňová křižovatka. Ta je typu Delta a na přeložku 1/34 napojí stávající komunikaci mezi Lišovem a Štěpánovicemi. Za MUK Lišov trasa v hlubokém zářezu přechází do pravého oblouku, aby se vyhnula obci Štěpánovice. Poblíž rybníka Nový u Lišova přeložka mostem délky 66 metrů překoná Miletínský potok a biokoridor. Trasa se stáčí kolem obce Štěpánovice a podchází přeložku silnice 3. třídy vedoucí do Sosní. Následuje úsek, kde je silnice na straně k obci vybavena 303 metrů dlouhou a 2 metry vysokou protihlukovou stěnou. Trasa přeložky se přibližuje ke stávající komunikaci a vede po okraji lesního celku Malý Vranín. Následuje úrovňová křižovatka, která na 34 připojí silnici 3. třídy vedoucí do Ledenic. Ve svém závěru před vjezdem do osady Vranín se trasa napojuje na stávající silnici. Přeložka silnice 1/34 od sebe oddělí tranzitní a místní obslužnou dopravu.
Tím se vyřeší současná neúnosná situace, kdy důležitý mezinárodní tah vede středem obcí. Její realizace tak zajistí nejen zlepšení plynulosti dopravy, ale hlavně zvýšení bezpečnosti pro obyvatele Lišova a Štěpánovic.